Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího mého videa a dneska vám ukážu minifilm, který uvidíte hned za chvilku. Jenom vám chci říct, ať si ho užijete a pokud se vám ten minifilm bude líbit, můžete dát like pro další minifilmy. A už si možná teď říkáte, kdo je vedle mě. Je to moje spolupracovnice, moje sestra. Čauky. A budeme vlastně, s ní jsem potřeboval tohle natočit, abych potřeboval nějakou tu pomoc, ostatní už jsme to nějak vyřešili. Takže děkuju moc a pěkný koukání, dejte like nebo odběr. Ahoj. Já letím. Ježiš. Kapitáne, co se děje? Naše loď se potápí. Ne. Už zbývá málo času. Kapitán, musíme nahoru. Zachránit se. Já se zachraňovat nebudu. Zachraňte se sami. Kde jsi? Jacku. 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 Prosím tě, kde jsi? Jacku. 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 Uvěznili mě tady. Nevím, nějaký pouta má. Nemůžu ven. To Potřebuji nejde. pomoct. Tam je něco. I tady zapomenout. Super, super, máme to. Pojď, jdeme. Pomoc! Jacku! Pomoc! Pomoc! Jacku! Pomoc! Rose! Rose! Pojď, musíme dolů. Musíme se zachytit někde tady. Ta voda mi... ta voda mi snáší. Jacku! Kde seš? Jacku! Jsem na ten ledovec! Jacku! Rose! Jacku. Rose! Pojď sem. Nemůžu, nemám sílu. Ne, Jacku! Jacku! Rose, nemám vůbec síly. Chyť se mě! To nejde. Ne. Ne. Jacku, ne! Jacku! Jacku! Pokud se ti video líbilo, můžeš mi dát like, anebo mi můžeš dát odběr, a nebo můžeš toto video sdílet. Děkuji moc za zhlédnutí a někdy příště. Ahoj! Čauky. Pojď sem, hej, pojď sem. Jedu! Počkej, jdeme natáčet. Pojď sem. Stoupni si sem, pojď a řekneš děkuji, já letím. Neletím, já chodím. Ne. Jak je to reklama na Red Bull. Počkej, co se s A skáču ti do moře. Dobře, tak jo, počkej. Skáču.